My se dnes setkáváme na tomto místě, abychom si připomněli událost, která se tu odehrála před 600 lety. Událost, která možná život našich předků, Hlučanů, nijak významně neovlivnila, ale zanechala v nich respekt a pokoru k tomu, co se zde před 600 lety událo. Naši předkové asi 28. října 1421 nerozhodli o tom, že krvavá bitva mezi husity z nedalekých Nedakonic a vojskem krále Zikmunda se odehraje právě zde, pod Babíma horama, na současném katastru našeho města. O to více bychom si měli vážit toho, že během staletí nevymizela z Hlučanech úcta k těm, kteří tu padli během této bitvy a vybudovali tu již v roce 1525 tuto kapličku. Toto místo je taktéž spojováno i s druhou bitvou, a to z roku 1116, takzvanou bitvou na Lutském poli. Bohužel nedostatek dochovaných historických pramenů nám nedovoluje obě bitvy blíže specifikovat a popsat. Modleme se. Všemohoucí Bože, ty jsi pánem nad životem i smrtí. Stojíme zde proto před tebou a prosíme, ujmi se všech, kteří zahynuli v bojích a válkách, způsobených lidskou zlobou, pýchou a sobectvím. Přijmi do své náruče ty, kteří svůj život obětovali při obraně života a svobody druhých lidí. Zhlédni ve své lásce na tyto své služebníky, které o život připravila věrná služba, odvaha a statečnost. Otevři své království spravedlnosti a pokoje všem nevinným obětem válek a násilí, neboť ty žiješ a králuješ na věky věků. Odpočinutí věčné dej všem věrným zemřelým, Pane, a světlo věčné, ať jim svítí a odpočívají v pokoji. Amen. Na závěr mě dovolte poděkovat vám přítomným za účast na této pietní akci, farnosti Hluk za připravenou pobožnost, ale i pravidelné mše svaté, které zde pořádá na tomto místě. Mé poděkování patří i hlavnímu sponzorovi dnešního dne, a to farmě Bobík rodiny Trubačíkové a šermířské a divadelní společnosti Memento Mori z Uherského Ostrohu. Na úplný závěr mě nezbývá, než vás pozvat všechny zpět do Hluku ke tvrzi, kde ve 14.30 začíná hlavní program pod vedením šermířské a divadelní společnosti Memento Mori. A nyní poprosím o slavnostní výstřel z děla. Bude to ráda jako z děla, připravte se na to. Otevřít pusu. První výstřel. Au! Druhý výstřel! Au! Adler! Třetí výstřel! Au! Jako pořadatel a hlavní sponzor této akce Farma Bobík vás zve na krásné vystoupení Memento Mori. Naše princezna Amálka dostane od nás tuto vzácnou růži z Tajvanu, kterou máme už několik generací. Zde se usaď na tento trůn k těm erbovým vlajkám a učiníme spolu dohodu. Ty na konci vybereš toho nejlepšího rytíře nebo toho, co se ti nejvíc líbil. Bereš? Troufáš si na to? Tímto
abych mohl zahájit dnešní turnaj větší slávě města Hluku. Yeah.